Končím tedy tímto diskuzi a předpokládám, že navrhovatel dal písemně návrh usnesení k hlasování. Prosím, promítněte ho na tabuli, ať všichni vidí, o čem se hlasuje. Technicky pan Stárek. Za předseda kontrolního výboru, za mě je teda písemný návrh nemáme, tudíž bychom pana předkladatele, tuším pana Hrabala, ty tady nevím. Pane kolego, předseda kontrolního výboru jste řekl? Návrh výboru, ano. Písemný návrh nemáme, tudíž nevíme, o čem máme hlasovat. Podle jednacího řádu jsou zastupitelé povinni předávat buď písemně nebo v elektronické podobě. Předáváme. Takže to máte v písemné podobě, ano. Určitě. Technicky pan Mlejnský. Jo, klidně. Pane Štlere, musím konstatovat, že trpíte ztrátou paměti, protože se několikrát v nedávné minulosti na poslední zastupitelství, před minulém zastupitelstvu, na návrh na paní Zdeňkové přijímalo usnesení, které také nebylo v písemné podobě, bylo předneseno ústně. Souhlasím s vámi, že v jednacím řádu je napsáno, že to má být písemně. Nicméně vy sám jako předsedající těch zmiňovaných zastupitelství jste několikrát toto porušil nebo nedodržel ve vztahu ke členům vašeho hnutí a k ostatním to chcete uplatňovat. To mi připadá dost nefér a nestranné od vás. A myslím si, že návrh usnesení ve smyslu zastupitelstvo městské části odvolává zástupce starosty Kosa je tak jednoduché, že ani písemnou podobu nepotřebuje. Děkuji za vaši krátkou technickou. Objeví se to na tabuli? Neobjeví, v elektronické podobě to nemáme, pane předsedající. Tak prosím, návrhový výbor. Mám tady návrh od pana Hrabala, ČSSD, je ve znění. Odvolat pana Kose, ale asi bych ho teda, pana radního Kose, ale z mého pohledu je to teda nehlasovatelné a chtěl by to asi ještě doplnit. Odvolat pana radního Kose z pozice. Nebo jestli pan právní zástupce řekl, že toto je hlasovatelné? Návrhový výbor říká, že je to nehlasovatelné, takže není o čem hlasovat. Materiál je velmi, velmi ledabile amatérsky předložen. Přitom si myslím, že vzhledem k délce diskuze bylo dost času na to připravit materiál. Technicky pan Mlinský. Myslím, že tady zasněvalo zastupitelstvo městské části navrhuje odvolat prvního místopředsedu. Pane Zámecký, jestli se nemýlím, vy nejste předkladatelem, tudíž čekám, že předkladatel dá. Já vás žádám, že jste základu řeči a já tady říkám technickou poznámku, že to tady zasněvalo. Ano, já čekám, až to bude na tabuli, aby to bylo jako návrh. Pane Hrabal, technicky. Takže můžu za návrhový výbor, že ten návrh byl doplněn panem předkladatelem a v současném znění je to zastupitelstvo navrhuje odvolat pana radního Kose. Já, aniž bych chtěl dělat obstrukce, zeptal bych se právního teda odboru, jestli to takto můžeme nechat hlasovat. Pan doktor Pitrák byl ve velmi špatném zdravotním stavu, tudíž se odebral domů. A jestli k tomu může paní tajemnice... Klimakovská, ano, tento návrh podle mého názoru není hlasovatelný. Pokud bych ho měla přetlumočit do správné verze, bylo by to zastupitelstvo odvolává z funkce prvního zástupce starosty pana inženýra Kose. A termín? Prosím pěkně, já si myslím, že je tohleto všechno věcí předkladatele. Pokud předkladatel není schopen se domluvit s návrhovým výborem, jak má znít návrh usnesení nebo návrh textu hlasování, nevidím důvod, k čemu hlasovat. Je to nehlasovatelné, jak tady zaznělo ze stran právníků v návrhovém výboru, tak i paní tajemnice.
Takže ještě jednou technicky. Poprosím přestávku na klub, děkuji. Ano, přestávku na klub. 5 minut. Poprosím ještě jednou návrhový výbor. Pane předsedající, návrh usnesení už máme i v elektronické podobě a měl by být promítnut a už je promítnut na plátně, takže by všichni měli vědět, o čem budeme hlasovat. Ano, děkuji. Všichni si to přečetli, všichni vědí, o čem hlasují, takže prosím, připravte hlasování. Děkuji. Hlasování číslo 24, paro 22.